Dobrý den, tak tady jsou ty dva bubny. Jeden tady, druhý tady. A hraje to krásně, jo, je to prostě fakt paráda. Ten druhý, ten má trošku jinou kůži, takovou drsnější, jo. Tady tenhle je takový dohladka broušený, tady je takový hrubší. To je spíše větší drsnost té kůže a zvuk. Hlubší bas než tady ten. Ten je možná trošku lepší v tom slepu. Oba dva jsou každopádně parádní, každý trošku jiný. Tak jestli se vám líbí, tak můžeme poslat. Hudební svět, zázraky na počkání, nemožné hned.